dnes večer si krásnější než dřív. Když blízko si vše jinak vnímám, cítím, že jsem živ. Dobře vím, že v téhle chvíli není nic, co musím mít. Teď vidím krásy světa díky očím tvým. A tím, že si tak blízko, se chápat pokouším. Všechno, co je jiné, nové změněné, teď v duši mé. Ty a já, je to zvláštní čistý cit. Ty a já, vše dobré zdá se být. Kdo představit si troufá, že se sám čas zastaví. Pouze ty a já. Teď vnímám, jak je krásné s tebou být. A není místo jiné, kam přál bych si teď jít. A doufám, že snad smím v náručí tvém dál spočinout. Ty a já, tak zvláštní se to zdá. Ty a já, náhle jasno v sobě mám. A rád vyměním cokoliv, i hvězd se klidně vzdám. Blízko ať tě mám. Zázrak jsem vážně nikdy nečekal. Přesto jsem něčí součást chtěl vždy být. Je skvělé, co se může stát, i když jiné plány máš, že dávno někde jsi. Kéž bych to mohl vědět dřív. Dnes večer si krásnější než dřív. Když blízko si vše jinak vnímám, cítím, že jsem živ. Jako ve tmě světlo jasné, co chceš se dát jim vést, tak rád. Ty a já, tou cestou s tebou jít chci dál. Ty a já, to vážně bych si přál. Vždyť málem jsem se ztratil a teď vše bych za to dal. Být s tebou ty a já. Snad navždy ty a já. Krásný dobrý večer, vy všichni, kteří nás teď sledujete na svých televizorech, monitorech, počítačích, telefonech, nevím na čem všem ještě. Normálně bych hovořil k nějakým lidem. Moc to neumím mluvit k někomu, koho nevidím, ale snad se mi to vydaří konec konců. Tohle je show, které já moderátorem nakonec nebudu. Začali jsme takovým odpočítáváním černé, což nechci považovat za nějakou velkou symboliku, ale zase na druhou stranu odpočítávání temna do písně. Doplňte si sami. Zároveň to byl takový oslý můstek samozřejmě k písničce, kterou možná ještě nikdo u nás neslyšel. Je to píseň z muzikálu Pretty Woman. Tohle je Tomáš Zedek, který mě doprovázel.
který vlastně, když se teď díváte tady na ten náš nový pořad, tak jste mohli sedět nebo pomaličku přicházet do jednoho z našich sálů a někteří z vás možná už mají koupené lístky a mohli Pretty Woman zrovna vidět, tak to berte takovou malou ochutnávku. Promiňte, že jsem to zrovna já. Samozřejmě v příštích dílech této show pozveme i titulní představitelky téhle role, což je Světlanka Janotová a Hanička Holišová. My jsme se vlastně rozhodli pro tento pilotní díl právě proto, že přišel tady ten mimořádný čas pandemie, zavření divadel, omezení veškerých kontaktů. Když náhodou dneska uslyšíte nějakou reakci, tak si z toho nic nedělejte, protože já jsem poprosil realizační tým, který tamhle sedí v temnu, aby občas třeba zareagoval, abych se necítil tak blbě. Už jsem něco slyšel, dobrý. Je to pilotní díl, ve kterém pro vás chystám představení těch, kteří vás potom tou show, když bude úspěšná, když se vám bude líbit, kteří vás tou show budou provázet. Ale vlastně nápad na realizaci něčeho takového nevznikl ani tak z toho, že je právě ta pandemie a že se potýkáme všichni s nemocí COVID-19, ale protože v tomto klubu, který je klubem divadelním, proto také klub MDB, talk show z vašeho divadla, až uvidíte to logo někde, není klubem jenom tohoto divadla, tak jak to v divadlech normálně bývá, ale je to místo, ve kterém se historicky po desetiletí scházely významné osobnosti z celého našeho města. Významní výtvarníci, významní básníci, samozřejmě i herci, režiséři a tak dále a tak dále. A vzhledem k tomu, že ta situace je teď taková, že se lidé od sebe spíš vzdalují, než se přibližují, dokonce je to tak i v tomto klubu. U nás je to tím, že máme spoustu práce a nemůžeme se tady těšit a bavit do nočních hodin, protože druhý den zase pro vás, naše diváky, musíme hrát a zpívat a být v dobré kondici. Ale i ta tradice toho, že sem přicházeli herci z jiných divadel, jak jsem říkal, básníci a různé jiné osobnosti z celého města, hráli si tady na kytaru, zpívali si, recitovali si básně a tak podobně, tak ta se zcela vytratila. A já jsem si na to vzpomněl v rámci 75. výročí našeho divadla. Říkal jsem si, že bychom to tak trošku mohli obnovit a že bychom se mohli setkávat alespoň na této platformě a představit vám nejenom vaše oblíbené herce z tohoto divadla a oblíbené umělce z tohoto divadla, ale nejenom umělce, ale, jak jsem řekl, významné osobnosti z celého našeho krásného a taky velmi živého města. Čili doufáme, že tento náš nový komunikační kanál se vám bude pozdávat a že s námi budete tímto způsobem komunikovat a pevně věříme, že nám ta divadla otevřou a tamhle v tom temnu bude alespoň 30-40 z vás sedět, ti, kteří se do tohohle komorního prostoru vejdou a budou si s námi povídat tak nějak online a dokonce v tu chvíli převedeme tento formát do přímého streamování, takže si s námi budete moci povídat i vy, kteří jste teď za těmi monitory. No, myslím, že pro začátek jsem snad řekl, co jsem říci chtěl. A my jsme si pro vás, každý tento díl už nebude začínat odpočítáváním temna do písně. Budeme věřit, že už bude jenom píseň a bude začínat takovou úvodní znělkou. Tohle není ani tak úvodní znělka každého toho pořadu, tohle je taková, řekl bych, centrální znělka, kterou jsme si pro vás připravili. Je to představení těch moderátorů, jak jsem slíbil, které za chvilku uvidíte, tak se na ní podíváme. Thank you.
Takže přátelé, jak jsem říkal, už jste je viděli probíhat celým naším divadlem, tím pádem jste se taky seznámili s našimi útrobami našeho divadla, a to je Jonáš Florián, Barunka Goldmanová a Jana Musilová. Ahoj. To jsou naši tři moderátoři. Protože oni jsou moderátoři, tak já jsem si říkal, že ten dnešní díl budeme koncipovat tak nějak, že si popovídáme všichni dohromady, protože co já bych moderoval, já na to nejsem uspůsobený, protože, jak někdy s nadsázkou říkám, mě vlastně vůbec nic nezajímá. Ale nezajímá mě to v tom smyslu, že bych se dokázal tak hezky ptát, zajímají mě všechno možný, ale spíš si to třeba přečtu nebo tak. Takže jsem sice si tak jako připravil nějaké okruhy, ale doufám, že vy mi potom pomůžete a že už se budeme tak bavit a ptát se každý jeden druhého. Tak já jsem se chtěl zeptat, jak vy jste vlastně začali, jak vlastně jste se dostali k divadlu? Jedna, to už je dávno, to já už se asi nepamatuju. Jak vás to napadlo? Protože já vím, že třeba moje maminka, ta se narodila a tvrdí, že jak se narodila a rozum pobrala, už chtěla být herečkou. Tak bylo to taky, Barunko, u tebe tak? No, já bych si ráda vzpomněla, ale já si myslím, že to se tak jako člověku stane, no. Jakože se pro mě jako taky těžko hledá nějaký ten moment, kdy bych si uvědomila, aha, a tehdy chci být herečkou. Ale každopádně já jsem teda z rodiny, kde máme učitele, a u nás na vesnici moje maminka vedla ochotnický ochotnické divadlo, takže my jsme tak jako možná... Už hráli vlastně. No, tu, ano, odmala. Takže asi něco takového, no. A ty jsi chodila vlastně na jakou školu po základní škole? Na Gimpl. A potom jsem chodila na konzervatoř a pak jsem ještě stihla JAMU. Takže ty jsi šla v těch 18 letech ještě na konzervatoř, takový ten pátý, šestý ročník? Ne, já jsem jakoby v prváku jsem začala chodit i na konzervatoř, a protože moji rodiče právě, že jsme z takové rodiny, že jako by rádi měli všechno tak jako po pořádku správně, tak jsem si ještě dodělala ten Gimpl, zároveň s tou konzervatoří, a potom, až jsem jakoby oddělala ty dvě střední školy, tak jsem začala dělat už to, co jsem se teda rozhodla sama. Takže jsi několikrát kovaná herečka. Tak. A my jsme byli spolužáci. My jsme s Jonáškem, ano. To strašně dávala na odiv, že chodí i na gymnázium do toho všeho. Potřebuji, aby to všichni věděli. No tak ona byla o rok starší, i zkušenější, vyspělejší. Oni si ti gymnazisti myslí, že jsou jako vzdělanější. No, to do jisté bylo, míry no. Je to pravda, ale to jejich vzdělání je roztříštěné. Vlastně. Takže, jo? Zatímco my jsme tak nějak koncentrovanější. Tak a proto jsem si říkala, aby byla roztříštěna, tak se pak budu koncentrovat. Není to tak úplně vždycky, ale když já jsem potkal některé své spolužáky, tak zatímco já jsem se potkával se samými lidmi, jako klavírista, flétnista, nevím kdo všechno, kteří už úplně přesně věděli, čím oni by chtěli být, tak ti gymnazisti pořád tak jako nevěděli, kam se jako tak vrtnou. No, to ani nic proti gymnáziu, prosím. A Jani, co ty? Moje děti chtějí na gymnáziu asi, takže je dobrý. Jasně, všichni to máme za sebou, to gymnázium. No, já jsem kdysi dávno šel takový pořad v televizi, nebo takový film, a tam byl takový malý chlapeček a ten vždycky pořád říkal, kdyby jsem to věděl, tak by jsem tam nechodil. Ale nechci říct, že to je můj případ, protože kdybych to byla věděla, tak bych se asi rozhodla stejně, ale když mě to tak napadá, jak ty jako říkáš, co, že jste měli... Věděla? Kdybych věděla, co to obnáší všechno. Aha. Co to divadlo vlastně, že já jsem, když říkáš tuhleto otázku, tak já jsem si uvědomila, že aniž bych vlastně chodila do divadla, aniž by někdo od nás hrál divadlo, aniž by to ke mně nějak tak jako přicházelo zvenčí, tak já tím, že jsem vyrůstala na vesničce, kde bylo 10 baráků a tam skoro nikdo nebyl, takže už prostě jako malá jsem si vymýšlela nějaký scénky a furt jsem se převlíkala a samozřejmě jsem nezůstala nedotčená popovou scénou, že jo, z rádia, a tak to prostě frčelo, takže Švihadlo a Louka, takže jsem byla Hanička Zagorová a Helenka Vondráčková, tak jsem se jako na tohle, to jsem si hrála, takže to mi přijde vlastně dneska strašně zvláštní, že když si řeknu, že jsem vlastně nevěděla, do čeho jdu a něco to je, tak už to tak nějak... Se mi to prostě líbilo, no a pak už to šlo klasika, jak jsem přišla do školy, tak jsem byla strašně maličká, v 5 letech jsem šla, ta tašku, co jsem měla na zádech, tak ta málem drhla od podlahu, jak jsem byla fakt hrozný prcek.
Ale nebylo mě vidět, ale slyšet mě bylo, že jsem měla tak vyspívaný hlas, jak jsem zkoušela na té louce, tu zpěvačku a tak. No a pak už takový ty různý soutěže a tak, a pak ty přijímačky. Takže to šlo takhle už asi spořádaně, ale jsem za to ráda, no. Že zase vzpomínám tu moji mámu, to takhle taky, ona bydleli, protože můj dědeček byl důstojník, tak oni bydleli vždycky někde jinde. A v té době zrovna bydlela v Trenčíně a tak se naučila zpívat takový ty trávnice, jak Slováci zpívají. Takže ona byla na poli, přivezli ji tam, ona stála uprostřed na tom voze a strašně zpívala, oni kosili. Jo? Nebo něco takového. A takhle prostě řvala až do té jamu a čím víc byla na jamu, tak ještě víc chtěla řvát a řvát, až si způsobila uzlíky. Víš, na hlasivkách. No. A Jonáši, co ty? Já jsem si, promiňte, tady to takhle uprostřed stojí, snad to pochopíte, já řeknu dvě věci. Za prvé, herci při výkonu svého povolání, což je teď, nemusí dodržovat úplně všechna epidemiologická nařízení, takže my to bereme tak, že to je v pořádku. Současně jsme v podstatě jako taková jedna rodina neustále spolu, takže stejně jsme ta rodina. A při té příležitosti jsem si taky říkal, že když my jsme v divadelním klubu, že klub mi evokuje, ještě bych tak doutník tady nějaký měl mít trošku, ale to jsem si nedovolil zatím a jsem tady dneska naposled, tak jsem tady ale připravil takovou jako trošku malinko whisky, dáte si? Já jo, já budu jako řídit, takže si dá. To je opravdová whisky, opravdová. Jako myslím si, že takový, jako, jako malinko zdravotní, vlastně ještě někdo si dá? Jani? Tak já myslím, že si můžeme všichni symbolicky ťuknout, ale aby se tak to nějak nezvedlo. Tak... Všichni to slyší, víš to? No ne, no tak řídíš. Tak na ten pilotní pořad jako bychom si mohli. My tady budeme dlouho. Dneska. Jako budeš řídit až za dlouho, než tohle natočíme všechno. Tak, prosím pěkně. Přejeme na vaše zdraví hlavně. Pijeme teda. Děkuji. Přejeme vám taky zdraví, ale pijeme na vaše zdraví. Tak na zdravíčko. Na zdraví. Ale Jonášku, řekni ty, jak teda, co ty jsi chtěl být hercem? Ty hele, já jsem se v devítce zajímal o drogy. O drogy? Jako no, já jsem měl období, kdy mě hrozně fascinovaly drogy. Chtěl jsi pracovat na kriminálce? Nebo? No, jako to se mi nebral ještě. Aha. Jenom mě zajímaly. Až se nastoupil do divadla, tak si začal brát drogy. Ne. Milí diváci, to neberete vážně samozřejmě. To se možná vystřihne. Takže. Takže se začal. Ale opravdu, já jsem takže fascinoval. Ty rozumíš, ty se tady představuješ jako seriózní moderátor. To nebude. Seriózní. Vážně, a ty tady hovoříš o takových věcech. Milí diváci. Když už jsme to takhle stopli, jenom nesedím strašně jako bobek v tom. To se nestoplo, to já mám takový. To se nestoplo, já mluvím pořád dál. Takže já jsem v 9. třídě se zajímal o drogovou tematiku. O závislosti, fascinovalo mě to prostředí, ty lidi, ty příběhy jejich. A chtěl jsem se dát na jako nějakou sociální školu, kde bych potom přišel do styku s těmi lidmi a nějakým pomáhat a podobně. A do toho všeho jsem odmala hrál na nástroje, zpíval, dělal jako dramaťáku, hrál. A ty jsi chodil taky do skauta, jsem se na tebe dozvěděla, že jsi takový zapálený skaut. Jo, a pořád vedu ještě skauty. A já jsem teďka ale strašně zvědavý, jak se z toho vyloukne ten herec. No a tím, že jsem dělal zároveň i se věnoval té hudbě a tomu umění a byli jsme k tomu odmala vedení, celá rodina, všichni na 3 nástroje vždycky a tak, tak jsem se nevyhnul tomu, že jako mě napadlo, že bych šel na hereckou školu. Úplně jsem neměl nějaký jako velký ambice nebo... Nebyl to jediný směr, naopak prostě jsem se zajímal i o něco jiného. Ovšem, ty přijímačky na konzervatoř byly dřív než na všechny ostatní školy, takže jsem je dělal jako první a tím, že vyšly a já se tam dostal, tak už jsem nikam jinam, jako, už se mě nechtělo se nic učit. Takže nejsi ani sociální pracovník, ani kriminalista a jsi herec. Ale já ti k tomu řeknu, že můj první sen byl horská služba, potom detektiv, potom porodník
To nebudu nějak vysvětlovat, už jste to určitě četli někde proč, nebo můžete si to přečíst. A byl to takhle dobrý důvod, jako mně se zdálo, že tak já vám to řeknu. Mně se zdálo, že to je pro chlapa jako jedinečná příležitost, nebo ne jedinečná, to je blbý slovo, jediná příležitost, jak rodit děti. A to se mi zdálo úplně jako úžasný. To chvilku se mi to úžasný, dokonce jsem měl knížku Nenadálý překotný porod. Měl jsem to nastudováno, kdyby dneska někdo začal, ale tak to zvládnu. A pamatuješ si to? Rozhodně. Tak. A Barunko, tak to možná tento okruh v podstatě byl tak trochu vyčerpán, ne? Tak Barunko, zaspíváš nám. Milí diváci, vzhledem k tomu, že tito tři lidé budou moderátoři, a nevím, jaké máte moderátorské zkušenosti, k tomu se ještě dostane, ale samozřejmě jsou to významní herci také našeho divadla, tak jsem si říkal, že v rámci tohoto právě pilotního pořadu by bylo prima, aby se vám taky předvedli v té své profesi, řekněme, zatím hlavní. Písnička je dobrý nástroj. Tak Barunko, zaspívám. Tak já na to. I was 5 and he was 6. We rode on horses made of sticks. He wore black and I wore white. He would always win the fight. Bang, bang, he shut me down. Bang, bang, I hit the ground. Bang, bang, that awful sound. Bang, bang, my baby shut me down. Seasons came and changed the time. When I grew up, I called him mine. He would always laugh and say, remember when we used to play? Bang, bang, I shut you down. Bang, bang, you hit the ground. Bang, bang, that awful sound. Bang, bang, I used to shoot you down. Music play and people sang just for me. The church bells rang. Now he's gone, I don't know why. And since still day, sometimes I cry. He didn't even say goodbye. He didn't take the time to lie. Bang, bang, he shut me down. Bang, bang, I hit the ground. Bang, bang, that awful sound. Bang, bang, my baby shut me down. Byla písnička smutná. Z Pulp Fiction, já si myslím, že dobrý. Ne, moc pěkný, moc pěkný. Proč zrovna tohle? Pulp Fiction. Já mám jako moc ráda Quentina Tarantina a tak nějak jsem zvolila. Jako, já jsem ještě volila mezi Amy Winehouse, protože to je můj tak jako žánr hudební, Amy. Ale tak nakonec jsme se dohodli na Bang Bang, tak Bang Bang. Hezky to bylo. Krásná volba. No tak, jaký já mám další okruh? O našem divadle trošku, že bychom popovídali.
Tak když vy jste všichni v prvním angažmá v divadle tady? Mm-hmm. I ty, Jani? Mm-hmm. Hned jsme všichni šli mm-hmm. sem? Mm-hmm. No já jsem tady byl rozhodně první. No to jo. A... Ty jsi říkal, že jsi tady narodil. Já jsem asi služebně nejstarší, ale poprvé ne, na tomto jevišti jsem... To má milá nejsi. Jsem nestála já. Jako, můžu, dokud tady jsem, tak to můžu říct. Ale se smlouvou, s trvalou smlouvou. No, s trvalou smlouvou. Ne, já jsem minule jsme seděli na vedení našeho divadla a tak jsme se přeli, kdo je tady nejdéle a vyhrál jsem i nad Standou Mošou. Aha. Protože já jsem vlastně na prknech tohoto divadla stál poprvé, když mi byly 4 roky. Takže už jsem měl smlouvu, samozřejmě ne trvalou, ale nějakou smlouvu jsem měl asi na 35 korun nebo tak nějak. To. No, takže vy jste tady v prvním angažmá a nenapadlo vás, nebo jak se to stalo, nebo jako z ničeho nic? Jste se ocitli teďka, tady, nebo vlastně Jani, jak ty... Mě teďka napadlo, jsem si vzpomněla, že vlastně jsem tady taky ještě hrála dřív, než byla trvalá smlouva, protože tady se dávalo představení, jmenovalo se Trojanky. A to já mám pevně prostě tak nějak zafixovaný, protože my jsme hráli ještě na jamu, když jsem studovala Trojanky, to jsou ty zbídačené ženy, když ty Trojanky jsou tam u toho ohničku. A tak jenom možná taky pro naše diváky, aby věděli, jak prostě ta technika, jak spěje dopředu. Tak my jsme se hráli u ohničku. A ten ohniček vypadal tak, že tam byly kameny a tam bylo takové plexisklo, tam blikala žárovka a paní Olinka Hegerová, ty si pamatuješ paní Olinku Hegerovou, která dělala inspici a ona byla silná kuřačka a strašně jí to bavilo, měla k cigaretám různý vztah, jakož takový kladný a tady fasovala cigarety. Které byly z divadla, protože to měla jako, ne jako rekvizitu, ale pomůcku k vykonávání té své činnosti. A ona se k tomu hlásila, protože ona byla v tom portálu. A takhle ten šlauch vedl do toho ohničku a ona ty cigarety... A na jevišti prostě šel dým. A my všichni nekuřáci jsme si tak jako trošku kuckali a tak. Tak to jsem si vzpomněla, že jsem tady vlastně byla ještě dřív, než jsem absolvovala jamu. Ale jinak už je to docela dlouho. No. To byla doba, kdy se kouřilo úplně všude. Já vím, že když jsem jako dítě přišel na nějakou čtenou zkoušku, tak tam všichni seděli a bylo to v tom oparu těch cigaret. To bylo neskutečný. Na všech těch, tam to ještě ve stěnách určitě je zaznamenáno. A Barunko, ty jak? Ty vlastně s čím to bylo poprvé? Mně se to tak nějak stalo, já jsem byla ve čtvrťáku jako v absolventském ročníku na jamu, na činohře a řekla jsem si, že všechny konkurzy, které budou, tak prostě na ně půjdu, protože teď už není jako čas na hrdinství a takový ty sny, že jako na vás čeká všichni a že samozřejmě prostě okamžitě mě někdo někam vezme, takže jsem si říkala, že musím zvednout zadek a šla jsem, vlastně první konkurs, který byl, tak bylo v Městském divadle Chaplin. Aha. Takže jsem šla na ten konkurs a vlastně v rámci toho zkoušení já už jsem potom dostala nabídku na angažmá. Chtěla jsem teda ještě si nechat zadní vrátka, protože já jako činohertka jsem se chtěla věnovat jakoby tomu svému žánru. A tak jsem si ještě nechávala čas na rozmyšlenou, pak ještě nějaké jako nabídky došly, ale nakonec jsem se rozhodla, že teda začnu tady. Takže vlastně skrz toho Chaplina. No. A víš, že v průřezem všech divadel v České republice, které se tváří jako velmi činoherní, se už dneska hraje muzika, ale všichni zpívají v podstatě, no až se hory zelenají. A já mám možnost to dělat v tom divadle, kde se dělá nejlíp, takže... Bezva. To jsem potřeboval nějak tak... Jako, vytáhnout, vyslyšet. Jonášku, ty co? Já jsem hostoval už na konzervatoři v Polárce v jednom představení. V Mahence jsme hráli. Potom, co jsem tam zaspal představení a přijel na druhou půlku, až tak už jsem si neškrt a přišel jsem sem na konkurs na muzikál Kočky a dostal jsem se, byl jsem v alternaci s Lukášem Vlčkem tehda, tak to jsem nepochopil proč, já a podobně. Asi jsi šikovnej, víš? Jako... No asi jsem byl, zpívali jsme takový operní kousek a potom jsem vlastně... To bylo ještě poslední rok na konzervatoři, pak jsem šel taky na jamu a v průběhu těch let na jamu jsem už po těch Kočkách tady potom byl v Titaniku, potom ty jsi mě překvapil rolí v Prodaném smíchu u tebe v inscenaci, potom byla ještě snad jedna a pak už jsem dostal nabídku od pana ředitele a
Je to fajn. Je to zatím fajn, nemůžu si stěžovat. A ne, takže takhle jsem postupně od těch hostování se dostal až k tomu angažmá. A tak já se zeptám, máte vlastně nějakou oblíbenou roli? Jakože vyloženě... Jakože současnou nebo za tu celou dobu? Nebo, ale řekl bych spíš současnou, že si říkáš, tak dneska hraju tohle, to je parádní. Tak já mám teď Mamma Mia. Jo? To mě strašně baví a hlavně se mi líbí, že ty diváci prostě jsou nadšení a že si odpočinou a že ta reakce je tak znát. Takže to hraju strašně ráda teďka. No i jako asi bych něco řekla, ale já jsem, jak se zeptal, že jako kdy si řeknu tak a teď se těším jako na to představení, tak to mě se vlastně děje vždycky, když jako jsem měla jít na to jeviště a měla jsem, jako mám tam vstoupit, já mluvím v minulém čase, jako bych už nevěřila, Vždycky, když je nějaký představení. Vždycky, když je nějaký představení, tak já mám takový pocit hrozně velký vděčnosti, že tam můžu bejt, takže já si jako užívám takhle úplně každý představení, ale to, co fakt jako jsem zbožňovala tady v divadle, tak to byly Čarodějky ze Salemu. Abigail, no a teďka mám moc ráda Evu ve Ztraceném ráji. Ano. Jsou takové jakože komplikace, komplikované role, které člověk se nenudí. Dramatické. Já tak. Jsem miloval Big představení. To bylo moje oblíbené. A z toho, co mi teď bylo, tak je to představení třeba z Pamelot. To je prostě řachanda a šílený a to mám rád. A tam je více rolí, takže si tam člověk prostě se v každý najde a dělá nějaký šílenosti. Nebo teď Grand Hotel, co měl premiéru, tak je to sice taková jako menší role, jsme na začátku a na konci, ale má to jako i přesto hezký oblouk, hezký vývoj a takovou dojemnou tečku, takže i třeba například to. Já se ptám trošku taky, protože jak já jsem hrál opravdu od svých 4 let a tak nějak svým způsobem skoro kontinuálně pořád, tak jsem si tak nikdy neuvědomil jako teď, když jsem mezi tím začal režírovat a chvilku jsem na tom jevišti vlastně, no docela velkou chvilku, nestál třeba vůbec nebo tak nějak jako, že jsem někoho jistil nebo tak. A teď se mi tak poštěstilo, že Standa mě obsadil do toho Antonia, že najednou teprve si uvědomuju, jak se těším, že už se dneska hraje. Tak proto jsem se ptal na to. Já myslím, že to se teď těšíme všichni, až zase budeme hrát. Teď se těšíme vůbec, že to snad zase přijde. No a kterou zpátky. Ty jsi teda měl nejoblíbenější, nebo máš nejoblíbenější? No to já jsem jako Baru, to já bych nedokázal říct, která byla moje nejoblíbenější. Respektive takhle, jednu si pamatuju, ty si to možná budeš pamatovat. Hrála se tady taková hra, která se jmenovala Hra o lásce, smrti a věčnosti. To je zajímavý, já jsem měl spoustu krásných rozličných rolí, ale většinou takových jako romantických kladěsů, nebo jak to říct. Ale tohle jsem hrál toho Vida, nevím, jestli jsi to viděla. Já jsem hrál takového kluka. Jsem tam hrála? Někde, ty jsi tam hrála vlastně, jo. Tam bylo hodně. Tam bylo, no ale já jsem hlavně s váma nebyl, protože já jsem byl v takové síti. A v té síti jsem se pohyboval různýma kotoulama a válel jsem sudy. Do půlpasu. A visel jsem hlavou dolů. Myslím, že v maskerně je nějaká moje fotka, kdybyste si chtěli. Tak visel jsem hlavou dolů a tak různě. A to mě strašně bavilo. Dělal jsem výmyky, víš, a takový. Tak to byla to prostě sranda, jak ty říkáš, že s Pameletem. Nebyla to taková sranda, to je závažná, velmi závažná hra, ale mě to hrozně bavilo, protože takovou gymnastickou příležitost jsem ještě neměla, už se mi to asi nestane. Baru to naznačila, teda jakože je teda ta činoherka, ale preferujete vy nějaký žánr, nebo vlastně už se vám to tak zdá, že divadlo je divadlo a je to jedno, jestli je to opera, muzikál, balet, nebo... Tak já možná, čím jsem starší, tak víc asi inklinuju třeba teď k té činohře, nebo se těším na činohru, ale samozřejmě muzikál jako miluju strašně moc. A přijde mi paradoxně ta činohra třeba pro mě v něčem složitější, protože těch muzikálů jsem odehrála spoustu a mě prostě, když spustí muzika,
tak mě to okamžitě evokuje určitou náladu a už se prostě na to těším. Přijde mi to daleko jednodušší, než když začíná činohra a teďka vlastně tu atmosféru musí ten herec přinést sám. Jde třeba úplně do takového ticha. Takže to mi přijde docela náročný. Třeba když jsme hráli West Side Story, to jsme se nahráli strašně spoustu těch představení. A tam vlastně, jak začala předehra a navíc ta scéna byla taková červená, tak mě to strašně už nabíjelo energii předtím, než to představení začalo. Když to ta činohra je v tomhletom, mi přijde aspoň pro mě třeba taková náročnější, sice se nemusíme rozespívávat, rozcvičovat a tak dále. Ale možná jak kdy, jak přičem, že v tomhle je třeba ten muzikál jako náročnější, ale určitě obojí asi stejně, ale teď třeba i v rámci svých možností a tak si zakřepčím na jeviště hrozně ráda, ale už vidím trošku v té činohře takovej větší potenciál. Já jsem se zasmál, protože právě tím, že jak jsem já moc nehrál, tak jsem ani nespíval a teď já už se rozespívávám skoro na všechno. Protože když tak dlouho to nepoužíváte, ten aparát, a potom vlastně se po vás chce většinou nějaký velký výkon, tak holce člověk musí třeba týden připravovat. To jsem taky předtím neznal. Jsem přišel a někde všichni posmívali, že ne, posmívali, jako říkají, no tak ty otevřeš hubu a máš to a tak dále. Ale dneska je to jiný, takže já když jedu na Ivanka Ví, když jedu na Antonia Kleopatru, tak se rozespívávám právě v autě. To je věkem taky trochu. Jako. Jo, může to být. Baru, tak ty si to... Mně je Peťo zima. Já přitopím. Přitop. Tam hodím poleno. Přitop, chlapče. Tam prosím poleno. A Barunko, ty pověz. Hlavně, tak abys nám nezatopil. Ty už si to vlastně řekla, že jo, asi. Asi ta preference je taková. No. Nemusíme to nějak významně rozvádět, tak to je jasný někomu to... No tak i to já bych jenom dorozvedla, že jak tady Janička řekla, že vlastně jí ten muzikál přijde jednodušší, tak mě ta, ne, že mě to přijde, že jako kultura, nebo jako, nevím, no divadlo, prostě hraní je jako jedno. Je to lehko nožejší muza, nebo jak se to říká? Já to nedokážu hodnotit, ale já třeba jako v muzikále pro mě, třeba když jsem hrála v Rentu, tak pro mě to byla 3měsíční příprava, protože já nemám ten sval vytvořený tak, jak vy zpěváci. Já ho mám jako ještě jinak a nemám ho prostě natrénovaný na ty jako brutální muzikálové věci, takže pro mě to je jako extrémně těžký a je to prostě, mám vůči tomu jako extrémní respekt, ale jako... A to já mám ale teda pocit, že třeba mluvení a křik na jevišti je náročnější než zpívání samo. Je to možné, je to tady si myslím, tak, že to všechno tak, je. Ale já ještě jenom taková poslední poznámka, nezavřu hubu, ale jak když jsem byla na JAMU, na přijímačkách, tak já jsem se hlásila i na muzikál, i na činohru. A já teďka brásknu takovou věc. Karel Hegner mi říkal na přijímačkách, na činohru, a když se dostaneš i tam, kam půjdeš? A já říkám, že já nevím, tak jako, já budu ráda, když se někam dostanu. On říká, činohra je královna. Já říkám, tak asi na činohru. No takže jsme se to teď... Říkal zpěvák Karel Hegner. Milí moji diváci dozvěděli, že činohra je královna, ale Jonáši, pojď to... Já to hele otočím. Pojď to otočit. Kdysi hrál jako déšť v keři bílým. Já ti kdysi hrál hůř, nebo se mýlím, líp než jsem si přál. Kdo ví, kdo tenkrát ruce tvé za mne líbal. Vím, já jedno vím, kvůli vlasům tvým, já ti kdysi hrál. Znáš
snad ještě znáš pár písní mých. Ten loňský déšť, ten loňský sníh, první sníh, co v slunci zhlád. Já ti kdysi hrál písně, které zněly nám. Dávno jsou ty tam, vítr mi je vzal a není o čem hrát. Znáš, snad ještě znáš pár písní mých, ten loňský déšť, ten loňský sníh, první sníh, co v slunci zhlád. Já ti kdysi hrál, lásko moje, kde tě mám. Jsi ta tam, vítr mi tě vzal a nechce zpátky dát. Já koukám, že vás ta současná situace všechny bere. Zavření doma, víš? Tak. Je to takové smutné. No, tak. Co na to říkáte vlastně? Kde se to ocitáme? Jak se to mohlo stát? Já jsem skeptický. Prožívám to jako, že si myslím, že to je trošku přehnaný všechno a jako nesprávně vedený a že fakt převládá ten strach a smutek, což nikdy není dobře u ničeho, takže... No víš, že já jsem držel, až se vlastně se mě stal trošku aktivista. Já jsem dokonce napsal takovou petici a mám podobný pocit, že vlastně se ocitáme někde, kde... Dneska jsem zase poslouchal po cestě rádio, ve kterém bylo zajímavé, že ten člověk, a já hrozně mám rád, a všem to doporučuji, Český rozhlas Plus, tam se dozvíš moc dobré informace, velmi vyvážené a tak, ale byl tam celý pořad o tom zase, jako jak tři lidé strašně trpěli a umřeli a nevím, co všechno se jim stalo. A bylo to opravdu takový smutný, strašící, ale zajímavý na tom bylo, že ten moderátor nebo ten reportér vlastně na konci řekl, že v těch pozitivních příbězích musíme i uvádět i tyhle příběhy, abychom se poučili. Kde jsou ty pozitivní? A přitom já jsem si celou dobu říkal, Kurník, proč pořád vlastně uvádějí tyto příběhy? Já jsem už dlouho žádný pozitivní neslyšel, zvláště pak ne na tohle téma. No. Tak kéž by vznikla v té naší společnosti nějaká, ale to ne v té naší, v té celosvětové, nějaká taková umírněnost, protože je spousta jiných hrozných nemocí a jiných hrozných věcí a kdybychom se takhle všeho báli, tak už musíme zůstat jenom doma ve sklepě. Nebo A mně chybí ten dialog třeba prostě těch dvou stran, protože zdá se mi, že je to strašně jednostranný. Jo, tak... Tam možná, no. Mě teda teď to odnesu hůř, než to bylo na tom, než to bylo na jaře, protože teď už mi to taky naprosto souhlasím s tebou i vlastně s Jonášem, že mi to přijde trošičku už vyhrocené. A co mi strašně vadí, že mě mrzí, že se lidi rozhádávají, že vzájemně se najednou ukazuje,
že se ta společnost tak trošičku dělí a jdou proti sobě a kolikrát se člověk nevyhne, i když to nechce číst, nechce to třeba ani poslouchat, tak mám pocit, že i lidi jakože zhrubli, že nějak nechtějí slyšet ten názor a když někdo řekne opačný názor, než mám třeba já, která si myslím, že o tom, o čem jsi mluvil ty, prostě mám tohleto stanovisko, tak ti najednou, místo toho, aby se zamýšleli nad tím, co argumentem, co ten člověk říká, tak ho jenom osočujou, jsou prostě na sebe zlí, vulgární a to si myslím, že je špatně. A navíc teď ještě jsou zakázané ty divadla. A já si myslím, že právě tyhle ty věci, kde se lidi takhle potkají na koncertě v divadle, že to jsou ty chvíle, kdy oni najednou na sebe nechají působit něco hezkého, něco příjemného, soustředí se na to. A toto teďka vlastně vůbec chybí, protože z té televize mám pocit neustále strach, žádná pozitivita. A vlastně my chceme všichni být zdraví, to je jako ta zásada, ale pakliže budeme v nepohodě, pakliže se budeme bát, místo toho, aby se říkalo, co dělejte něco pro to, aby ta imunita byla dobrá a ta imunita souvisí podle mě strašně moc s tou psychikou. A tak je mi to o to víc líto, že tyhle ty věci, jakoby, které toho člověka zušlechťujou, tak se odsunujou tak nějak do pozadí a je to strašná škoda. Nejen to, já si myslím, že to, že se lidi drží za ruku, že se pohladí, že viděli, četli jsme to v mnoha románech, viděli jsme to v mnoha filmech, že někdo dostal malárii a jenom proto, že u něho domorodec seděl a přikládal mu mokrý ten na čelíčko a hladil ho po tváři, tak ho to vyléčilo. Takže tento sociální kontakt se vytrácí a je to trochu škoda. A ta společnost je, myslím, rozdělená taky proto, že vlastně se z nás ze všech stali epidemiologové, což já bych jako nerad do tohohle zabřednul a jedni říkají, že to rozhodně tak není a druzí říkají, že to rozhodně tak je a já pořád se modlím a teď zase vystoupil nový pan ministr a tak jako chvilku pěkně svorně hovořil, tak si říkám, že třeba vystoupí a řekne, vy, co se tak strašně bojíte, nebojte se tolik, zvládneme to. A vy, co říkáte, že to nic není, pozor, trošku to něco je, tak dávejme pozor na sebe všichni tak nějak zavzájem a dopadne to dobře. No, třeba se to stane. Baru, ty jsi chtěla něco říct pro mě? Tady jsme tě úplně přeskočili v tomhle kole. Ne, to já, no, kdybych měla zodpovědět tvoji otázku, tak já bych řekla, že jako, jak to působí na mě, nebo co dělám já tím, že jako nemůžeme chodit do divadla, nebo nemůžeme hrát. Tak já běhám, stavím pucle a uvaření si opakuju texty. A když jsem na Facebooku, tak se dívám právě na vtipný jako obrázky a na memečka a takové věci, takže jsem jako vlastně velmi pozitivně naladěná. A nevím, no, já bych se ani možná nevšimla, že se něco děje, kdyby, já už totiž neposlouchám ani zprávy, ani nic takového, jenom když jedu v autě. No a no, jasně, já si netroufám vůbec nic hodnotit, protože zase ta moje maminka, co je, nebo co byla ochotnickou režisérkou, tak ona je zároveň zdravotní sestra, tak ještě člověk se na to dívá z druhé strany a prostě nechci úplně všechno banalizovat, takže prostě, no, já se snažím zachovat si svoje duševní zdraví. To je všechno. Tak já to beru. Tak já taky běhám. No. No, taky běhám a dýchám zhluboka. Dýchejme všichni zhluboka. Wim Hof. Běhejme. To jsem taky chvilku zkusil. Poradil mi to Vláďa Čtveráček, že když se 30krát nadechnu a pak vydechnu, že vydržím 2,5 minuty. Já jsem říkal, že to neblbni, když vydechnu, tak nemůžu vydržet 2,5 minuty. A tak jsem to zkusil a skutečně jsem vydržel ne 2,5 minuty, teda sice, ale asi tak 2,15 nebo něco takového, co jsem byl překvapený. Takže i to je dobrý. A teda všichni se shodují už v poslední době, že ten vitamin D, tak ještě beru ten vitamin D. Dobře. To jsou ryby? Ne. To je sluníčko. Sluníčko a ryby jsou... To je sluníčko. A já jsem si vždycky myslel, že se pohybuju hodně venku a že já miluju ležet na tom slunku a tak, že musím mít vitaminu D a byl jsem na nějakých takových jako kontrolních testech a řekli mi, že mám shodou okolností málo vitaminu D. No, takže vidíš, dá se to pěkně koupit, takový kuličky a můžeš to papat.
No, já jsem si říkal, že bychom tohle neměli vynechat, protože vlastně to, že tady sedíme, trošku s tím souvisí, i když to není ten úplně přímý důvod, ale kdyby to tak nebylo, tak samozřejmě běháme na jednom či na druhém jevišti a asi nemáme čas takhle tady mudrovat. Já si musím udělat reklamu, protože během té koronakrize, kdy nehrajeme, tak krom hospodaření na zahrádce zkoušíme pohádku pro děti. A to nám ještě nezavřeli školky. S kolegyní hrajeme. S kolegyní hrajeme ve školkách. Kdyby někdo učil z diváků ve školce, tak nás může oslovit. My budeme rádi. A to ještě nezakázali, musíme to říct Peťce naší. Ta má školku tady, ne? Jsem to říkal, ale ona říkala, že má asi 10 dětí jenom. A to je málo? Vy hrajete jenom pro 100 nebo jak? Ne, tak třeba těch 20 aspoň, ale... Nebo když zaplatí 10 dětí určitou částku. Jo, tak nebo... ale... Já myslím, že to je... To není dobrovolná činnost. Čirý altruismus. takže my zkoušíme s kolegyní pořád i když se jinde nehraje a nespívá, tak ve školce může dětem a to je krásný. My v podstatě v našem divadle v daném okamžiku úplně neskoušíme, i když kolega Stanoslovák začne teď zkoušet světáky, na které vás taky srdečně zveme, stejně jako na Belu figuru a na další naše představení Noc pastýřů. Co teď máme ještě nového? Pretty Woman, o té jsme mluvili. Grand Hotel. Máme dokonce tady plakát, Grand Hotel a tak dále. No, zveme vás, milí naši, do divadla, až zase začneme hrát, tak vás zveme samozřejmě na všechno. Ale v jiných divadlech zkoušejí, protože oni jsou třeba v jiné fázi, ale my tím, že máme ta představení už skoro před generálkovým týdnem, tak jsme teď na chvilku přerušili a čekáme, než bude ten správný čas, kdy tu práci dokončit. Jo, to je jenom taková vsuvka. No a teď ještě to diváci nevědí, že tito tři tady sedí, protože já jsem si vymyslel tady tenhle ten pořad a vlastně jsem si vůbec nedokázal představit, kdo by to mohl moderovat a poprosil jsem vás a ještě nějaké jiné, abyste přišli a zkusili tu moderaci. A já jsem si myslel, že vlastně to bude těžký, že já bych to taky neuměl, to moderování. A vy jste všichni přišli a byli jste tak šikovní, že jsem si říkal, že budete tři moderátoři. Tak máte vlastně nějakou zkušenost s tím, nebo to byla jenom taková náhoda a máte proto úplně přirozený talent? No, mě asi osvítilo zrovna v tu chvíli. Protože zkušenosti s tím nemám, kromě ZUŠ koncertů zase v 8. 9. třídě a jiných jarmarečních jako akcí. Tak tam možná jo, ale jako talk show jsem v televizi třeba svůj ještě neměl. Ještě ne? Ne. No, ale to ani nebudeš mít. Ani ne. Aha. Tohle je talk show u nás v klubu a bude se to streamovat. Tak na internetu, ani na internetu. Na internet. Až to bude ostrá verze. Ale vím, že tady probíhalo rádio, tak třeba ano, tam já jsem nikdy nebyl. No. Ale já právě jako taky, rádio. Já to obdivuju v tom rádiu, jak oni pořád mluví. No, já vůbec bych nevěděl, co mám říkat. A nejhorší podle mě je se zbavit těch volajících, jakože ukončit ten hovor. To je někdy tak těžký, protože oni si někteří tom, lidi chtějí co povídat. Co ty o tom víš, když to nikdy nedělá? No, protože to slyším a je mi líto těch moderátorů. Protože to někdy vyznívá. Co ty o tom víš, mě jedna paní poprosila, aby po telefonu mohla požádat svého partnera o ruku, takže no, to bylo velké. A co se stalo? Požádala, ale je to opravdu někdy zajímavé. No, tak já na to navážu. No. Já jsem moderovala vlastně, moderovala jako na rádiu, no tak nevím, jestli se to dá jako považovat za něco podobné. To určitě, vést s někým rozhovor. Leoš Mareš, ne? Jako náš nejvyhlasnější moderátor říká, že to je základ té přípravy, nebo tak? Já mám právě jako spíš jako ty vzory někde jako že v jiných vodách, takže... Jo, no tak ale... Takže tohle jsem zrovna neslyšela, ale je to možné, že tam nějaké... Jako tam... Počkej, jak vy v kterých vodách? Na Leoš Mareš. No já poslouchám, já jsem teda zarytě nudná a poslouchám stále jenom Český rozhlas. Jako... Český rozhlas plus? Všechny vlastně. Český rozhlas plus poslouchám já. Právě proto, že tam nehraje žádná hudba.
No, já jako s Českým rozhlasem mám, já s ním spolupracuju jako na spoustě jako věcí, ale když ho poslouchám, tak v autě mám radiožurnál a doma si naladím Plusko, Dvojku, Vltavu, takže tak jako něco takového. Ano. No, tak. Leoš Mareš mi utekl. A já poslouchám rádio Proglas. Proglas? Proglas, což je zajímavý v tom, já nejsem katolík, nebo ani vlastně vyhraněný křesťan, ale tam je to zajímavé, že oni hrají, oni je podporují a platí to rádio takzvaní kapříci, což jsou kamarádi a přátelé rádia Proglas. Jo, nejsou to ti kapříci, co si posílali ti dva rozhodčí. Ne, tíhle ne. A oni tudíž nemusí vysílat žádný reklamy, takže je to úplně bez reklam, jakožto jediný rádio. A hrají tam strašně nekomerční hudbu a muziku, kterou prostě na jiných rádích opravdu člověk neuslyší, protože tam oni můžou hrát cokoliv neznámého, všechno možné. Takže to doporučuju, kdybyste chtěli. Je to taky vážná hudba tam občas, tak to je prima. Já teda ráda poslouchám taky Český rozhlas Plus, ale jedině teda v autě, když jedu. Ale jak jsi říkal o tom, že člověk by neměl nějak neslušně zastavit toho volajícího, anebo prostě když se někoho zeptáš a on ti odpovídá, tak musím říct, když jsem dělala konkurs na sama doma, na live pořad v České televizi, tak tam teda jsme měli u konkurzu daleko horší podmínky, než byly tady na zkušebně, protože tady jsme měli Kubu Přibindu, kterýho jsme zpovídali. Já nevím, taky jste měli Kubu Přibindu? Většina měla Klárku. Ne, ale úplně na tom prvním. Protože to bylo úplně ze začátku. Kuba Přibinda je producentem tohoto pořadu, dá se skoro říci. Kubo, děkujem. A mým asistentem. A Klárka Lacková je dramaturgyní tohoto pořadu. Jenom aby jsme tak jako uvedli to na pravou míru. A Kuba byl strašně fajn. A já, když jsem byla tam na tom konkurzu, tak tam právě byly dva takový ty typy. Že tam byl host, který se nenechal zastavit. A ty vlastně v tom pořadu máš, jako se ti to odpočítávají ty minuty a vždycky ti ukážou cedulku. Máš jednu minutu, máš 30 sekund a tak dále, aby se to skončilo a začalo prostě něco nového. A právě tam byla paní dramaturgyně, s kterou jsem teda dělal rozhovor, a ta právě začala prvně s touhletou variantou, že já jsem se jí zbyla. A co říkáte na zdravou výživu? Říká, no tak já si myslím, že zdravá výživa je v této době velice důležitá a že bychom měli dbát na to, aby jsme jedli dostatek vitamínu. A než jsem stačila prostě se na to, než jsem se nadechla, tak ona pokračovala dál. A bylo to vlastně hrozně těžké, protože člověk to slušně nemohl udělat. A druhá verze byla toho, že tam přišel host, který odpovídal jedním slovem. Takže člověk řekl, co si myslíte o dnešní situaci, jak lidé žijí zdravým způsobem? A říkal, myslím, že ano. A takže vlastně jsem neustále musela si vymýšlet nový a nový otázky. Musím teda říct, že ty opovídanější jsou daleko lepší, než ti, kteří neříkají nic. Takže toto byla pro mě docela velká zkušenost a tím, že to bylo live, si pamatuju na tu první zkoušku, kdy já, jak jsem nevěděla, co mám vlastně říkat, tak jsem stopala. A když jsem něco mluvila, tak jsem prostě takhle pořád se hejbala celým tělem. Tak ten pan kameraman, prosím vás, můžete se na chvíli zastavit? Tak mě to přišlo úplně strašný. Vlastně se divím, že jsem ten konkurs udělala. Ale byla to cenná zkušenost, ale mám před tím obrovský respekt, že si myslím i před moderátory v rádiu, protože tam tě nikdo nevidí, že když nevíš, jak dál, tak prostě uděláš nějaký gesto nebo něco, prostě se z toho nějak dostaneš. Ale v tom rádiu prostě ten proud řeči musí stále jít. A já jsem právě slyšela, že ti moderátoři mají pár takových vět, který snaží spamit takovou vatu. A když nevědí, jak dál, tak prostě na autopilota spustí nějakou větu, která vlastně nic neříká o ničem, ale prostě oni mezi tím, než řeknou tuhle tu větu, tak najednou si vzpomenou, co by mohli říct dál. Takže to jsou prý takový jako pomůcky. Ale vůbec to není jednoduchý teda. V poslední době to používají často, člověče. A teď to používali pan prezident. Máme. Tak. To střihneme. No pro někoho, ti, co odpovídají tím jedním slovem, to jsem chtěl hlavně říct. To musí být pro někoho hrozný stres. Protože my tady dneska tak jako jsme v takovým jako domácím kroužku, ale přece jenom jak na tebe ty kamerky míří, tak já třeba na to nejsem úplně zvyklý. Že jsem zvyklý jako být v tom auditoriu a mít před sebou nějaké lidi a s těmi si povídat, tak jak jsem to říkal na začátku. A začneš vidět, že ty lidi trochu
se buď k tobě přibližují, nebo se oddalují, ale jakmile se toto neděje, tak nevíš, jak bys jako navázal a pokročil dál. No. Je to náročná profese, takže vám všem přeju hodně štěstí. Doufám, že vám, milí naši diváci, by se vám taková forma tohoto pořadu líbit mohla. Nás by to potěšilo, že se něco zajímavého dozvíte a hlavně, že se naplní ta moje vize toho, že bychom se tady mohli potkávat taky s kolegy z jiných divadel a s různými jinými umělci, ale nejenom umělci, ale třeba astronomy nebo fyziky nebo lékaři. Mohlo by to tak být a mohlo by to být na téhle půdě a při té příležitosti ještě si, Tome, zahrajeme něco a něco si zaspíváme, tak třeba to bude fajn. Čili pokud se vám to tak bude zdát, že to je fajn, tak nás sledujte a Jani zaspívej. Tak jo. Ale taky to nebude nějak moc veselý, abychom zapadli do takové té klubové scény. To je prostě tou situací takovou tíživou. Dívej, Jana, jak to pěkně umí. Jo, náš ten mi skoro utrhl ten... To vrže strašně. Jsi to nezmáčkl. Aha, to jsi mě ale neřek. Tvůj smích je vládce nocí a můj hřích je přízeň tvá. Já můžu ve tvých krocích slyšet přání vzdálená. Ta přání jsou jak vázy ze skla, jak skázy lesklá příď. Má přání zní tak skromně, už pro mě si přijď. Můj stín mi ze zdi mává, pachuť víny cítit z něj. Jsi sopka, v které láva spí, jsi film a nemáš děj. Jsi váhavý i nedočkavý, jak kočka víš, kdy přijít. Až román můj tě znaví, nauč se číst. Kdo tě chválí, může chvíli lhát, ale nesmí pravdu plést. Katedrály můžou v zimě stát, ale růže nesmí kvést. Těch přání můžu nastamit, už ztrácím sílu, ztrácím klid. A dál se ptám, proč nezoufám, kde sílu mám teď vzít. Smích je vládce nocí a můj hřích je přízeň tvá. Já můžu ve tvých krocích slyšet přání vzdálená. Ta přání jsou jak vázy ze skla, jak skázy lesklá příď. Má přání zní tak skromně, už pro mě si přijď. Je půl a pět a já mám strach, že nelihnat tak po troškách si sám.